Co tam má, pane, vítejte u 23. partu na hru. Tohle jste viděli minule. Poslední partu jsem se vás ptal na to, jak má skončit další díl, jak se rozhodneme, protože jsme naposledy skončili před velkým rozhodnutím, a to jestli zničíme January a použijeme neutralizer, anebo zničíme celou stanici společně s Fantomem. Odpovědi? Máme zničit Januaryho, podle vašeho hlasování. Já jsem to měl v plánu stejně tak, že bychom zničili Januaryho, protože stejně jsem prostě chtěl zachránit ten náš výzkum, ale kdyby to bylo IRL, tak bych pravděpodobně spíš zlikvidoval tu stanici, abych neriskoval, že se tady ta blbost dostane na zemi. I když zase na druhou stranu, kdyby jsme věděli, že se to možná na zemi potom může i tak dostat, tak bych si ty neuromódy radši nechal, aby jsme s tím mohli s nás bojovat, protože budeme mít ten výzkum o tom fantomu a budeme vědět jeho slabiny, že jo. Takže je to velice spekutabilní, co bych dělal vlastně v reálném životě. Každopádně jdeme teda paralyzovat Januaryho. A když to náhodou nevyjde, je tady kouzličko Loudencej! Prej! Pane January, vy jste mi paralyzoval bratra, který má u sebe Petriho misku. January, jestli můžu teda tady to použít, říkáš, tak tě musím zlikvidovat, you know? Your choice is your... Oh no, já do toho nemám náboje? Jo, ale nechci jako likvidovat. Já chci sakra ho jenom paralyzovat. Kde mám sakra nějaký crafting? Já ho nechci likvidovat, třeba se nám ještě bude hodit a bude mít nějaký super ultra dobrý ending. Takže já jdu hledat. Tady to se zestříhá, žádný strach. To tady o toho je tady Honza. Že Honzo, mimochodem, jestli použiješ to intro jako v předchozím partu, tak to bylo poslední video, co si pro mě stříhá. Ah, možná jsem to už našel, tady to je ono. Jo, tady je ten výrobník. Oh no, on nefunguje! Že ono to fakt nejde. Já to tady dělám. Ty vole, 5 minut úplně zbytečně. January ho prostě zlikvidovat tím elektrickým šokem a třeba to přežije. Pane January, it's time! Uděláme si super hard safe, jo? A teďka, ti dáme, pane January, malinký šokenzí, protože jsem nenašel ty náboje. Je mi to líto, prostě nedá se to nikde vyrobit, všude je to prostě paralyzovaný, takže dám to trošičku dál, aby to jen tak jako štíplo. Přestože to štíplo, tak prostě chcípnu. January, je mi to líto. Já vím, že zabijem tak trochu sám sebe, ale třeba jsem to špatně odhadl. Já jsem nevěděl o tom neutralizátoru, když jsem ho programoval, že jo. Takže budu teďka doufat, že to bude v pohodě. Měl to začít přednášet připraven. Let's do this. A neuromod? Well, it's both an easy answer and a complicated one at the same time. It is the future, today. More importantly, our past, today. This is the work Transtar does, every employee working together. It's immortality, and it is beautiful. Takový, když jsme to dokázali, proč ten konec zní tak strašně temně? Jako really? To byl úplný konec? Takže teďka vlastně záleží na nás, jak se ten konec přebereme. Jestli Alex s tím začal obchodovat a vlastně díky tomu se vyhubilo půlka lidstva, protože se to vyrábí za pomocí lidí. Pochopitelně jsme viděli ten výrobník, že jo, ten proces, jak to funguje. Jo, anebo jestli se to využívalo k obraně, anebo jenom to, co jsme vyrobili, jak jsme potom využívali, nebo tu technologii, co jsme získali, tak jsme si ji potom nějak rozvinuli. Hele, to je jako jedna velká otázka, jak to teda skončilo. Sakra, tady je takový obrovský dilema. Bubu! Co se teda bude asi dít, tyjo, když to tady odpálíme Januaryho, jestli nás to potom celý zlikviduje a sežere nám to prostě tu zemi, nebo prostě celou tu stanici a nebude to fungovat. A ono to jako nakonec fungovalo a prostě well done. V podstatě já jsem měl ten nejlepší konec. Tak uvidíme ten proces, jak to fungovalo na té stanici během toho, co já jsem byl bezvědomý. Teďka to, co je tady z těch titulcí. Já pořád čekám, kdy tamhle toho černocha na něj vlítnou a rozmnoží se přes něj. Jako myslím ty mimici. Ale vy, co koukáte teďka na první díl tady toho, tak já vím, že to zní divně. Jo, ale podívejte, vidíte, co se to děje? No on ho přeměnil, ale oni se přes sebe umějí i takhle rozmnožit, že do sebe vlítnou. Prosím, koukněte se na ostatní part, jestli tady je první part, co vidíte, protože to zní pořád divně. Bude to jako v Marvelu, že když kouknu na celý titulky, tak dostanu nějaký bonus?
It's finished. How did it do? Activation of the mirror neurons is promising. Empathy quotient shows to be exceptionally high. It probably thinks it was dreaming, that nothing mattered. You're assuming it thinks like us. Its life depends on it. Ours too. It all comes down to the choices it made. It saved me from the cargo container. I would have suffocated otherwise. And later, it recovered the Lightner connectomes. They were of no practical use. Except that, they were deeply meaningful to me. It installed multiple Typhon-based neuromods. It could mean an instinctive return to its own kind. Or, an attempt to integrate its dual natures. But its most surprising act was sparing Da. While perhaps for purely selfish reasons, this, at least in principle, enabled others to escape Talos One. Mikayla. I would have died without my medication. That wasn't easy. That says a lot, I think, about its heart. Can I say that it has a heart? It also found my father's records. And then, I did not expect this. But it let me listen to them, despite the self-incriminating content. It was willing to make itself vulnerable. Then, there was a man in psychotronics, Ingram. That was cruel. There was no other way to see it. But... Byl to trestanec. Would you let it live? Já jsem ti zachránil prdel. Yes. Výborně. Sarah, you're next. The situation in the cargo bay was bad. None of us would have survived without its help. And it destroyed a large number of Typhon across the station. That has to be a good sign. Further, it thwarted Dar's attempt to use us as hostages. If it were one of my officers, I would give it a commendation. Danielle, what do you say? It found me. It didn't need to, but it did. I asked it to stop Volunteer 37. That was dangerous. No way to be sure, but I think it has a sense of retribution. A lot of humans controlled by the Typhon ended up dead. Not that it was easy to avoid, but... I think it's worth the risk. Alex, it killed you. Back then? Her would have done the same thing to me. In the end, he chose to activate the null wave device. Why? To preserve the Typhon technology? We can't really know what its motives were for anything it did. But we have to make a choice. Pozor, pozor, pozor! On ho January zabil? Já myslím, že ho jenom paralyzoval. On ho zabil? Já jsem naprogramoval robota, aby zabil mýho vlastního bráchu? Tomu nevěřím. To je nějaký divný, ne? You can hear us, can't you? Here. I want to show you something. Ale mám pořád lidské tělo, tak jsem teďka překvapený, jak to, že oni jsou roboti. To jsme v budoucnosti a oni umřeli, my jsme nahráli jejich mozky v podstatě do tohle? Z budoucnosti po těch neuromodech teda? What you experienced was a reconstruction based on Morgan's memories. Cože? That's the world today. Ah, fuck. You spent years trying to put what you can do into us. We never tried putting what we can do into you. Until now. You're the bridge between our species. I need to know if you see us. I mean really see us. Take my hand if you do. Sakra, tak já chci asi chytit jeho ruku, ne? Tak... Jo, god. Já ho vidím, takže asi mu podám ruku. We're gonna shake things up. Oh shit. Like old times. Viděli jste tu ruku? Já jsem pořád na pod Typhonem. Hele, to je ale hrozně otevřený konec! Dobrá, hele, tak náš experiment s neutralizátorem nevyšel. Opravdu se to nakonec dostalo na zem, ale co když by se to na tu zem dostalo, kdyby jsme to odpálili? To je ve vesmíru někde pohybující se hmota, která se tam před chvilkou přiletěla pozdravit kamarády. Teďka aspoň máme tu technologii díky tomu a budeme moct s tím když tak bojovat s dalším partu. Ok, já si myslím, že jsme udělali tu nejlepší možnost pro lidstvo, co mohla být. Takže teďka zkusíme jenom alternativní ending. Co by se stalo, kdybych to šel celý odpálit. V bezvědomí. Alex je v bezvědomí, není mrtvej, tak co se tam vymýšlí? Oh, ale ty jsi tam umřel, blbost.
jsem ho zachránil, jsem ho vzal sebou, také jsem ho vzal za ručku a jdeme, Alexi, pojďme se projít. Takhle padají vepři. Pane January, já vás to teda nechám tady dodělat. Dělejte si tady, co chcete s tou konzolí, je to celý vaše, pane January. Dobrý, já jsem rozhodl, že to tady jdu celý odpálit. Takže máme, prosím pěkně, oba dva ty klíče destrukční. Alexu, Morganův autodestrukční klíč. Dobrý, tak jdeme do reaktoru tam celý odpálit. Konzole reaktoru, konzole reaktoru. Tak, reaktor, baby. 3 stupně jsem konzoli autodestrukce. Teďka mám vlíst takhle dolů a sem zadám ty klíče, no jasně. Jeden klíč, druhý klíč. Aktivovat klíč, aktivovat druhý klíč. Very nice. Very nice. Very nice. Very nice. Very nice. Spust autodestrukci stanice Talos 1. Takže teďka půjdeme zase nahoru a přes tu konzoli to odpálíme. Jdeme na most Talos 1. Doufám, že nám tady nějaký dement nezakroutí klíčem, ty vole, aby se to potom tady ve výsledku neodpálilo. La ra ra ta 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 pa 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 pi pi po. Vítejte zpátky po čtvrtý v hlavní hale Talosu 1. Celý tady ten obrovský most. So I find the activation of this null wave transmitter station puzzling. The directives you gave me require I do everything in my power to ensure you destroy Talos 1 and all the Typhon. Detonating the station safeguards the Earth and perhaps provides a small measure of reparation. I won't relinquish control of the terminal. If you want to activate the null wave, you'll have to kill me. No dobrý, easy business. Takže on má pořád kontrolu nad terminálem. Jo, to je ten neutralizér. Tak se krek, mám teďka zlikvidovat ale tu celou stanici. Čili ho pořád musím zlikvidovat, je to dement? Takže mám fakt January ho zničit? Pa! Neutralizační přenašeč. What the fuck? Úkoly? Zkáza? Spust autodestrukci. Kde? Kapitánská kabina. Já se trošku jako říznu, že? Je to trošku veselější. A teďka cokoliv udělám, tak můžu potom říct, ale já byl decentně opilý. Ah! Dálkový odpálení náloží. Nicely done. Odpočet přistání raketoplánu. Co to je sakra toto? Že máme jako počat 5 minut než to. A kdo přistává? Asi jo, asi máme počat tady na to, aby se potom s dálem mohli vzít tu čáru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jedna, pane dál, čekám váš hovor. Raketoplán přistál, takže ten raketoplán přistál, tak co teďka sakra? Tak ale co teda? Já jsem myslel, že tam počkám a potom to nějak odpálím. A jdu vyzkoušet, co by se stalo, kdybych to odpálil dopředu. Dálkové odpálení náloží. Let's do this. Jo, to jsem prostě oddělal ten raketoplán s dálem. Tak jaký nálož jsem to sakra odpálil? What? Poslední, co teď musím udělat, je použít oba klíče přivedené reaktoru na autodestrukci v elektrárně a poté ji aktivovat z mostu. Jsem na mostu, jak to mám teďka sakra aktivovat? Automatické zničení Talosu 1. Finally. Jste si jist? Pozor. Výstražní červený. Červená dioda mi tady hlásí jako pozor. Jste si jistý, že chcete odpalit celou stanici? Reactor detonation. It's finished. All the directives you gave me have been completed, all except one. When the station detonates, it will destroy the Apex Typhon and every trace of technology derived from it, including you. But you know this already. It was your idea, after all. The alien neuromods you carry would pose an unacceptable risk to everyone on Earth if you returned. Have a seat, Morgan. You might as well enjoy the view in your final moments. Warning, reactor detonation imminent. Takže Kayla, this is Morgan. Are you on your way? I'm not going to make it. What? Everything's fine. I got one of the escape pods working. Are you sure? Morgan, something's wrong. There's no time. Trust me. I'll see you Earthside. Tak. Vzhledem k tomu, že já jsem se rozhodl, aby se nedostal vůbec žádný z Typhonu na zemi. Tak tady musím zůstat, protože v sobě mám ty neuromody a takže mám v sobě ten kus Typhonu, takže tady chcípnu. Takže pojďme se posadit a užít si tady tu krásnou show, co se tady bude dít. No a show mi vačugat. Papá, mi věrní krásní kolegové. Tak, ty vzali čáru. Dík za nic. Keep having this dream.
Tak, to jsou titulky. Tak já chci vidět, co je po titulcích. A jen bonusovou ukázku. I like. Jasně, to jsou úplně stejný keci, jako byly předtím. Teďka nás vyhodnotí jako jo, dobrý, zaslouží si žít, blablabla. Takže pojďme zjistit, co se stalo, jestli země teda přežila. To je ten Alexander Čum, jako kdyby mě chtěl sežrat. Já se jenom umím proměňovat v koblihu, jasný? Neumím prostě. That's the wall today. No já, teď to bylo pek hovnu. Take my hand if you do. Zabít je všechny nebo vzít Alexa za ruku? No, když vezme Alexa za ruku, tak víme, že je konec. Kill you all! Oh well. No a to máte teda. Krásné konce. Já to udělám. Zkusíme se zachránit ještě, jo? Vezmeme čáru potom a uvidíme, jestli bude ještě konec nějak trošku jiný, ale myslím si, že ne. This is Captain Jada Mark. I'm setting down for posterity my deliberation over the fate of the shuttle advent. I'm unable to determine with confidence if the Advent departed before being contaminated by the life forms presently overwhelming Talos 1. Takže konečně teďka víme, k čemu to tady to bylo. Je dost možný, že ta raketa, která letěla na Zemi, tak možná byla plná mimiku a to možná způsobilo, že ta planeta Země byla nakažena, že jsem to neodpálil. Doprčí, takže já tady mám ještě další dva konce. Provést destroy that shit. Teďka odpálím toto. Jsem si jist, celý to tady zlikviduju. Teďka jdu se posadit. No jo, pořád je to tady. Takže asi ten konec se prostě nezmění. Poslední pokus z posledních pokusů. Já potom naskočím do raketoplánu s dálem. A já to tady odpálím takhle. A teďka prostě jdu brát čáru do raketoplánu. Čágo, troubo. Lororororo. Dělej. Raketoplán. Ty vole, dělej. Ber tu čáru, zdrhej! Nastup do raketoplánu, že by? Tak. Oh yes, stihl jsem to. Ready or not, starting debark operations. Pre-flight check is who gives a shit. Hang on to your seat. This will be a rough ride. Tak jo, jedeme. Vidíme něco přes tady ty černý okna. Proč ta ukázka na konci je tak zalagovaná, prostě to neudělali, to nebyli schopni to vyrenderovat plynule na 60 snímků sakra. Neučně se jdete. Tak. Aha, každopádně prej jsme teda dohráli na všechny možný způsoby, co mě teďka napadly. Vždycky to bylo úplně stejný, jo. Nevím jako co jsem mohl udělat jinýho, abych zachránil planetu Zemi. Prostě se tam vždycky dostane, protože je to sakra kousek od té základny. Jako let's play, super, geniální hra, strašně se mi líbilo, strašně jsem to užil, doufám, že vy taky. A pravděpodobně tady ten ending docela napovídá, že by mohl být prej 2, respektive pokračování tady toho příběhu. Takže budeme doufat, že možná přijde nějaký další díl. Ale pro teďka je to konec série. Je mi to líto, ale bohužel už tady to dál pokračovat nebude. Takže jdeme rozjet nějakou novou sérii, vy se mějte zatím parádně a zatím čus!